Ještě před Vánocemi se zastupitelé sešli na veřejném zasedání, aby projednali některé záležitosti města, včetně té nejdůležitější, schválení rozpočtu města na rok 2011. Letošní 9. veřejné zasedání zastupitelstva města zahájil starosta Petr Holeček. Přivítal přítomné a prohlásil, že zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno, je přítomna nadpoloviční většina zastupitelů a jednání je tedy usnášení schopné. Místo starosta Marek Čechman se pak ujal jednání o majetkoprávních záležitostech města. Nejprve byla na programu problematika privatizace bytového domu v Přemyslově ulici číslo 639. Záměrem města je prodej pozemku v Minicích za účelem majetkoprávního vypořádání nesouladů vzniklých posunutím hranice v ulici Nové. Dále zastupitelé jednali o převodu pozemků v Lobči podél trati od správy dopravních železničních cest. Po prodiskutování problému souhlasili zastupitelé s záměrem města odkoupit tyto pozemky v Lobči podél trati za účelem výstavby otevřeného parkoviště pro osobní automobily. Místo starosta Libor Lesák obeznámil přítomné zastupitele i občany s finančními záležitostmi připravenými k řešení. Zastupitelé schválili přijetí neinvestiční dotace pro základní školu Komenského na akci Evropská unie peníze školám ve výši 1 288 000 korun. Přijetí dotace z Krajského úřadu pro základní školu generála Klapálka na projekt vzdělání pro konkurenceschopnost ve výši 634 000 korun a další drobné rozpočtové změny. Dále byl na programu návrh rozpočtu příjmů a výdajů města Kralupy nad Vltavou na rok 2011. V diskuzi k návrhu rozpočtu se dotazoval pan Havlík, zda rozpočet navrhuje i finanční prostředky na noclehárnu pro bezdomovce. Pan Lesák uvedl, že ano. Pan Pšenička se zeptal, zda hokejový klub Kralupy může počítat s finančním příspěvkem na svou činnost. Odpověděl rovněž pan Lesák, že město chce pomoci všem ledovým sportům. Rozdělení finančních prostředků věnovaných na sportovní činnost, což je 2,5 miliony korun, provede sportovní komise. Asi když vám dáme těch 300 tisíc jenom vám, tak se okamžitě ozve Krasobruslení. Ale bylo tady jasně řečeno, těch 300 tisíc, neskutečně, ty jsou nad těch 2 miliony 200 tisíc a ty jdou do ty zimní haly. Jaký způsob je rozdělení? Já to tak vidím hned v první polovině ledna, okamžitě po novém roce se sejde sportovní komise, jakmile se ustanoví, sejde se a uděláme takovýto rozdělení. Je jasný, že to gro těch peněz dostane jako HK. Zastupitelé pak schválili rozpočet na rok 2011 jako vyrovnaný ve výši 293 miliony 124 tisíce korun. Podle zákona byl schválen také rozpočtový výhled města na rok 2012 až 2014. Zastupitelé měli také milou povinnost schválit přijetí dotace na projekt modernizace sportovního areálu u zimního stadionu, kterou se městu podařilo získat z regionálního operačního programu Střední Čechy ve výši 10 milionů korun. Spoluúčast města na akci bude činit 3 miliony 800 tisíc korun. Další přijatá dotace z ROP Střední Čechy je ve výši bezmála 8 milionů korun a je určená na modernizaci kulturního a společenského střediska. Na veřejném zasedání byli také zvoleni členové kontrolního a finančního výboru. V závěrečných dotazech zastupitelů pan Rindt seznámil přítomné s tím, že inženýr Stupka by v příštím roce chtěl vydat knihu Kronika Kralup a žádá město o finanční pomoc při vydání knihy. Pan Lesák doporučil, aby pan Stupka požádal město o grant.